Jak se z vepříčka stát gigačerem? Přesně to je otázka, kterou si položilo moje asi 15letý já a dneska se vám to pokusím zodpovědět. Ahoj, já jsem Ogi a možná se mě pamatujete z Ogicových dobrot. Vítám vás u pořadu Ogicových dobrot. Z pár úspěšných let's playů z Brawl Stars. A nebo z videa Clash of Clans 4. díl. Takže já bych se chtěl předem omluvit, že jsem nenatáčel videa, já jsem vlastně natáčel. Hlavní motivací pro natočení tohohle videa pro mě určitě byl post, který jsem dával na Instagram zhruba měsíc, dva zpátky. Ten post získal z nějakého důvodu mnohem víc pozornosti než obvykle, nevím, jestli je to třeba proto, že lidi koukají rádi na lidi bez trika a tak a jste prasáci. Ale jsme tady a dneska bych skutečně o cvičení chtěl konečně tak jako asi poprvý promluvit. U mě to bylo s tou váhou vždycky docela zajímavý, protože geneticky mi nebylo úplně za stolik přáno a prostě přirozeně jsem byl falda už od malička. A když jsem začínal točit na YouTube, tak to bylo taky parádně vidět, protože v těch 13-14 letech jsem vlastně poprvý začal zapínat webku. A bylo mi tuším 15, když poprvý v naší partě, co máme s klukama, přišla myšlenka toho, že bychom se sebou mohli něco udělat, protože většina mých kamarádů vypadali podobně jako já, i když teda jsem z nich byl asi největší. A já si přesně pamatuju ty začátky toho, kdy jsme poprvé stoupili do posilovny. Chodili jsme tam ve čtyřech lidech, takže spíš než, že bychom jako chodili actually cvičit, tak to byl takový cirkus a nový místo pro to, kde si jeden z druhého můžeme začít dělat prdel. Postupem času samozřejmě nějaký kamarádi začali odpadat a k čince už si nikdy nečuchli. Ale třeba já a můj kamarád Petr, Petkol, který ho znáte samozřejmě z mých YouTube videí, tak my dva jsme u toho tak nějak zůstali. Chvíli jsme cvičili, plácali jsme se tam, já jsem vlastně začal nabírat úplně první kila nějakých jako svalu a chodili jsme tak nějak nepravidelně třikrát týdně a i přesto si pamatuju, když Petr jednoho dne přišel a říkal, hele, myslím si, že bychom měli začít chodit cvičit čtyřikrát týdně. Já jsem se na něj podíval a říkám, ty jsi se úplně posral. Ale dobrý, ukecal mě, začali jsme chodit čtyřikrát týdně a bylo to asi jedno z nejlepších rozhodnutí, který jsem v životě udělal, protože mi vlastně vydrželo do dneška. Takže Péťo, díky, já tě tímhle moc zdravím. A v ten samý čas jsem si vlastně uvědomil, že to cvičení není jenom o tom cvičení, ale taky o tom, co člověk žere, že jo. A jelikož většina mých dní po tom, co jsem skončil ve škole, vypadala tak, že jsem se s kámošem nebo klidně i sám, mně to bylo úplně jedno. Odebral k Vietnamcovi, kde jsem si s budgetem 20 korun koupil Snickersku a Crazy Wolfa, což jsem následně absolutně devournul. Tak s takovýmhle nákupem a s takovýma návykama to nebylo úplně jako vončo, jo? Kdykoliv jsem se chtěl něčeho napít, tak jsem nepil vodu, ale vodu se šťávou, takový ty, víte co, takový ty jupíky. Já ani nevím, který brandy to už dneska dělají. No a když jsem k tomu cvičení na třeba 2-3 měsíce úplně odebral cukry, začal jsem místo sladkých šťáv pít vodu a trochu si i hlídat to ostatní, co jim, tak se stalo něco neuvěřitelného. Já jsem zhubl z ničeho nic třeba 15 kilo, jo? Jsou to takový ty newbie gains, který prostě člověk, když je na začátku, tak strašně rychle nabírá. Člověk taky strašně rychle schazuje. A já jsem tohle to pocítil a pocítilo to i moje okolí, protože si přesně pamatuju, když jsem došel takhle ke kámošovi domů a jeho rodiče se mě začali ptát, jestli jsem začal brát drogy. Bylo mi těch 15. Nebral jsem drogy. Rodina, příbuzný, kámoši, všichni, který jsem vždycky viděl po pár měsících, tak najednou z tučného faldíka tam najednou stál jako utečenec z Dachau, jo. Taky kolovaly teorie, že jsem bulimik a že jsem naprosto zanevřel na jídlo, to samozřejmě taky nebyla pravda, ale k těm vlastně prvotním ztraceným kilům mi opravdu stačilo jenom začít pít vodu a normálně žrát. A ono to je fakt zázračný. Zároveň, co bych chtěl hrozně říct, já nejsem vrcholovej sportovec, který míří na nějaký závody. Já jsem prostě jenom člověk, který rekreačně cvičí. Pak jsem tady nějaký čas cvičil relativně normálně. Pamatuju si, opět patřilo to furt k tomu jako začátku v posilovně, tak jsem ležel pod benchem, jo. 20 kilovka tyč. Možná jsem tam měl 5 kilo na každý straně, pumpoval jsem si to tam jako největší frajer, ale technicky špatně. A přišel za mnou jeden takovej strašně velký frajer z gymu, byl i strašně velký a i strašně velký frajer. A mohl mu být, já nevím, teď něco kolem 50. Jsou to takový ty starší týpci, ke kterým hrozně vzlížíte v tom gymu, jo. A on za mnou přišel a říká mi, hele, tady opravíme techniku, tohle to musíš takhle, tohle to musíš takhle. A já jsem řekl, děkuju vám, protože byl starší, že jo, ale tak nějak jako víme, že všichni v gymu si tykají. A on se na mě tak podíval a řekl, hele, já ti něco řeknu. Až na tomhle benchi jednoho dne zvedneš 100 kilo, tak si můžem potykat. A pro mě tohle byla jako bez přehánění jedna z největších motivací, kterou jsem kdy dostal. Já jsem ho potkal potom po letech, bylo to asi loni předloni, kdy jsme se potkali, právě v té samé posilovně. A já jsem za ním přišel, ne, takhle jsem za ním nakráčel, napřák jsem ruku,
on nějak koukal a říkám, čau, já jsem Honza. A on takhle jako vyvalil oči. Teď nevím, jestli je vyvalil, protože úplně zapomněl, kdo jsem, a přišlo mu hrozně random, že jsem se mu přišel představit a řekl, čau, já jsem Petr. A tak jsem mu právě připomněl to, jak mě před lety namotivoval, zasmáli jsme se tomu a jako wow, to bylo fakt skvělý, to byl dobrý ending tohle. No a pak vlastně teda pokračoval ten 16., 17., 18. rok života, tak nějak jsem se jako plácal, ty léta jsem vždycky vypustil, protože léta byly geek campy, léta jsem jezdil na dovolený. Co se Vánoc týče a zimy týče, to byla prakticky ta stejná písnička. Pětkrát máte Vánoce, pětkrát ochutnáváte cukrový bramborový salátek, motivace trošku klesala. Takže nebylo to úplně konzistentní, jo. Prostě taky jsem měl výpadky, pamatuju si, že jsem půl roku nešel do posilovny, jenom protože se mi prostě nechtělo. A pak, když jsem se opět dostal ke cvičení, což znamená, teď už se bavím o nějakém roku 2019, přelom 2020, a měl jsem fakt jako nejlepší formu, tak víte, co se stalo? Přišel březen 2020 a víte, co se stalo v březnu 2020? Na rok zavřeli posilovnu. První měsíc jsem měl ještě motivaci se snažit. Pamatuju si, že jsme s kámošem chodili ven na takový ty venkovní hřiště, kde jsme se třeba přitahovali, jeli jsme s vlastní váhou. Doma před kompem jsem se snažil dělat kliky, měl jsem hrazdu na zdi, jak jsem se přitahoval. Po měsíci nebo po třech týdnech mě to přestalo bavit. Na rok jsem úplně vypadl ze cvičení. Nechal jsem si narůst vlasy, samozřejmě všechno je zdokumentovaný i na YouTube. A to byla reálně nejhorší forma mýho života. I přesto, že jsem už tu dobu třeba rok, rok a půl, dejme tomu, aktivně cvičil, když vymažeme všechny ty pauzy, tak to byla nejhorší forma mýho života. Na téhle fotce konkrétně mám nějakých 99 kilo, tuším. A na začátku, když jsem fakt jako extrém hubnul a padal jsem na ty váhy, tak jsem měl fakt jako kolem 70, možná 70, 75 kilo jsem mohl mít zhruba. Ty skoky v té váze byly prostě úplně obrovský. Já jenom, když teďka o tom mluvím, tak si připadám jako Christian Bale tak trošku, protože ten, když se připravuje na nějakou roli, tak prostě schodí 10 kilo, 20 kilo. Psychopat. A potom, když se posilovny konečně zase otevřely a teďka ten poslední rok a půl už zase cvičím aktivně, jsem si prakticky jedl, co jsem chtěl, jenom v rámci toho, že jsem se snažil pít co nejvíc vody, jíst jako míň sladkostí, ale prostě jedl jsem úplně normálně jako člověk. A samozřejmě na tom deadbadu, na tom bříšku, to je prostě perfektně vidět. Rok 2022 už byl úplně skvělej, protože prostě to už jsem opravdu zase naskočil na nějakou tu disciplínu, už jsem se naučil normálně cvičit. A co se léta týče, tak jsem měl svoje první léto, kdy jsem cvičil. Cvičil jsem i během kempu, kdy jsme prostě byli na táborech, tímhle zdravým Kukyho, který se mnou cvičil. A zároveň jsme s Kukym udělali i PR-ka. PR-ka neboli rekordy toho, co nejvíc uzvednete v gymu na nějakých základních cvicích, je určitě zajímavý téma. Přiznám se, že jsem se zatím vůbec nikdy nehonil, čistě jenom, abych tady byl transparentní a šernul nějaký čísla. Já obecně dřepy, to je pro mě obrovský pain, jo. Takže třeba co se týče PR-ka dřepů, tak tam opravdu jsem nikdy nejel víc, než co mám natočený s Danem, s Kukym. Necítím úplně jako potřebu honit tam nějaký ty váhy, nějaký ty čísla kvůli jednomu opakování, protože mám fakt obrovský strach o kolena, který... Co se benche týče, ten třeba nemám natočený. Já jako jediný video, který jsem našel, tak tam mám vlastně 100 kilovky a to jsme taky točili s Danem prostě v létě. Ale na benchi mám 125 kilo a co se týče deadliftu, tak tam mám 170, taky z léta s Danem. My jsme se prostě fakt jako kopli a řekli jsme si, že víš co, zamachrujeme jeden před druhým a začali jsme zvedat PR-ka. A teď, když tady koukám na ty videa, tak když jsme si byli s Kukym zacvičit to léto právě na kempech, tak tam s náma byl i Andy z gymu, který ho moc zdravím. Byl to hodně zábavný gym session, na který nezapomenu. Co se letoška týče, tak tady mám jednu takovou zajímavou novinku, kterou právě experimentuju, a to je katování. Já jsem tak jako celoživotně balkoval, co jsem se narodil, a stravu ani makra jsem se nikdy nehlídal. Až teďka poprvé zkouším, jo, váha, jo, bez ní už se teďka prakticky neobejdu. Zároveň letos taky úplně moje první zkušenost s meal prepem. Momentálně mě tady za chviličku, co dotočím video, bude čekat moc dobrý papání, je to takový hodně originální, nevím, jestli jste o tom někdy slyšeli, je to rýže s kuřecím masem a ještě jsem tam teda přidal kukuřičku, 200 gramů rýže a 150 gramů kuřecího masa, 35-40 gramů kukuřice. A je to pecka, jím to teďka každý den, protože jsem línej si vyvařovat a nemám na to energii, takže žeru furt jenom tohle. Ze svých běžných třeba 3000 kalorií denně jsem najednou schodil na 1700, co jsem si takhle vypočítal. A jo, je to docela hustý, jsem trošku víc unavený, tak ale o to líp spím, protože to doháním teďka spánkem. Samozřejmě trošku klesla síla, ale zároveň se teďka začínám taky trošičku, víš co, vykreslovat takzvaně. Zkušenost zajímavá, ale už se teďka těším na zimu a na to, až to zase všechno balknu zpátky a budu takový mohutnější.
Připadám se teďka jako hrozně titěrnej. Takže pokud stále hledáte odpověď na to, jak se stát gigačerem jako tady já, tak je to fakt jednoduchý. Já nejsem motivátor a rozhodně nechci být motivátor, ale prostě tam naběhni. Zkus si to, naběhni tam, budeš všem úplně ukradený. Prostě si hleď svýho, zkus si tam něco zvednout a zkus pít víc vody a ne sračky. A spi, pravidelně. Je to fakt jako je to jednoduchý. Swag like Ohio. Samozřejmě, že celá tahle fitness industry je strašně toxická, protože díky sociálním sítím dneska máme už takový jako pocit, že dokonalý tělo má 3% body fat a dokonalý tělo je jenom síbam, což mimochodem Chrissy, miluju tě. Ale hej, pojďme si dát jenom takový friendly reminder toho, jak vypadá průměrný pánský tělo. Takže i když to dotáhneš jenom na to, že si trošku rozšíříš ramena, trošku nafoukneš hrudník, tak už vypadáš líp jak prostě většina lidí kolem tebe a budeš se cítit skvěle, budeš zdravější. Však to všechno znáš. Zároveň další věc, kterou je hrozně potřeba mít na mysli, i fotky, co jsem tady já dneska ukazoval jako progresovky, jsou fotky, kde jsem zatažený, napumpovaný, jsou fotky, kde na mě svítí dobrý světlo. Teďka tady před váma vypadám samozřejmě taky úplně jinak. A poslední věc, kterou chci vypíchnout ještě takhle na konci, která mi obecně na fitness komunitě strašně vadí, je ta neupřímnost ohledně jakýkoliv formy dopingu. Lidi claimujou dokonce, že jsou naturálové, přitom jim prostě syntol teče z bradavek. Takový lidi nemají právo používat slovo transformation, ale transformation. OK, tohle je asi taková moje myšlenka na závěr. Pokud vás tohle video bavilo, pokud vás bavilo tohle téma v mém podání, tak mi rozhodně kopněte like. Můžete mi přihlásit odběr. Podívejte se na můj Instagram, pokud byste mě chtěli třeba ještě někdy vidět bez trička. A já si jdu dát kuřecí s rejží. Takže se poroučím, mějte se moc krásně. Čau.